Jak to? Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, něco si přej. Tak jo. Tak, čím to nakrájíme? Třeba... Počkej, já mám tady jeden. Počkej, nejdřív ty... Ale tím to přece nebudeš krájet. Nejdřív ty Vem si na to, no výfuk ne. Vem si na to něco pořádného tady. Třeba karburátor, si vem, kde ho sežení. Jo, tak mi ho prosím tě nabrož zatím. Já se zbavím těch svíček. Převodovkou to chci řezat? Převodovkou. Jo, to já dobře zřežu zatáčky. Nebo spojky ti podám. Jo, vidím, že to je svíčkový dort. Svíček je tady trošku jasně. Použijeme, co se nám bude líbit.